se událo v jednotlivých krajích Česka, my vám to povíme. Začínají regionální zprávy, kterými vás provede Veronika Elhotová. A co jsme si pro vás dnes připravili? Praha plánuje výstavbu nových bytů za miliardy. Starostové z Jihomoravského kraje se sešli v Hodoníně. Řešila se doprava, zdravotnictví i sociální služby. Největší akcí v Brně bude letos festival Republika. Po více než 11 letech Praha připravuje novou bytovou výstavbu. Na Černém mostě v Dolních Počernicích, na Opatově nebo v Hrdlořezích chce město během 3 let vybudovat až 1100 nových bytů. Ty budou určené lidem, kteří se ocitli v tíživé životní situaci. Budoucí vize hlavního města Prahy v bytové politice počítá s výstavbou nových bytů a také s rekonstrukcí současného bytového fondu. Praha má v současné době jako magistrát hlavního města Prahy vlastně 7 000 bytů, což je pouze 1% bytového fondu. My jsme v podstatě vlastně, řekl bych teďka, poslední dva roky intenzivně pracovali na tom, abychom to změnili, protože ta mantra, aby vlastně divák věděl, tady byla celých 15-20 let o tom, že každý se má o své bydlení postarat sám, že magistrát není realitka a my to teď měníme. Magistrát plánuje během 3 let výstavbu 1100 nových bytů. V rozvoji bytové politiky magistrátu najdou své místo pochopitelně i ti sociálně slabší. My máme velkou radost, že i jako nadace Naše dítě, která se stará o ohrožené děti, takže se podaří zařadit i děti z dětského domova, které by dostaly byty. Historický vnitřní dluh na bytovém fondu hlavního města Prahy je v současné době 300 milionů korun. Ale my, jak jsme nechali založit fond rozvoje dostupného bydlení, tak my v letošním roce, pokud se nám povede všechno vyčerpat, tak máme připravený projekty zhruba za 250 milionů korun. Je navázaná užší spolupráce, pokud budeme řešit nějaké problémy těch konkrétních lidí, tak je samozřejmě pak jednodušší se obrátit na konkrétní osoby tady na magistrátu. Do budoucna počítá magistrát hlavního města Prahy s dalším rozvojem bytové politiky, takže od roku 2021 do roku 2024 počítá s výstavbou až 25 000 nových bytů. Doba, kdy bude muset mít každá domácnost moderní kotel v předepsané emisní třídě, se kvapem blíží. Ve středních Čechách čeká výměna zdroje tepla zhruba 80 000 domácností. Citelná pokuta čeká od roku 2022 každého, kdo bude k vytápění svého domu používat starý kotel na tuhá paliva emisní třídy 1 a 2. Takové kotle se už od roku 2014 nesmějí prodávat, ale 10 000 domácností ve středních Čechách stále zajišťují teplo domova. Ve středočeském kraji je cirka 83 000 kotlů na tuhá paliva, z nichž drtivá většina je vhodná na výměnu. Nový moderní kotel nebo tepelné čerpadlo ale není zrovna levnou záležitostí. Proto kraj uskutečnil už dvě výzvy tzv. Kotlíkových dotací, v rámci kterých uspokojil kolem 10 000 žadatelů. Výše dotace může činit až 127 500 korun. Když jsme vlastně začali s rekonstrukcí tohoto starého domu a rozřešili jsme systém vytápění, tak byl tady starý kotel na dřevo a na uhlí, takže jsme se rozhodovali, čím pokračovat a snažili jsme se zjistit něco o těch dotacích a nakonec jsme skončili u tepelného čerpadla. Samozřejmě klasický kotel na uhlí nebude nikdy prostě produkovat nízké množství spalin a tou dotací se podporují samozřejmě ty modernější kotle. Přes hrozby vysokých pokut za starý kotel se ale lidem někdy do žádosti o dotaci nechce. Bojí se složitého úřadování. Vůbec to není složité, stačí mít počítač, připojení k internetu, v první řadě vyplnit elektronickou žádost, která je na stránkách Středočeského kraje. Pak má žadatel 20 pracovních dnů na to, aby nám doložil žádost v písemné podobě, podepsanou a všechny relevantní přílohy. A tam jde hlavně o fotodokumentaci a revizní zprávy. Já si myslím, že ta administrativa má svůj význam, aby vlastně ty dotace se nepromrhaly na špatný místa nebo se nevyčerpaly tam, kam nepatří, takže asi ta administrativa je odpovídající. Druhá výzva krajských kotlíkových dotací navíc po žadatelích nechce, aby zateplovali dům či vyměňovali okna. Zabývá se čistě vytápěním. A připravení žadatelé ještě mohou svou žádost stihnout. Je možné ještě teď stihnout do konce června kotlíkové dotace v rámci té druhé výzvy. Ti, co to nestihnou, ale zoufat nemusí. Kraj chystá výzvu další. Doprava, zdravotnictví, těžby štěrkopísku, financování sociálních služeb. Tato a mnohá další témata projednával hejtman Jihomoravského kraje Bohumil Šimek na poradě se starosty, která se uskutečnila v Hodoníně.
Plný sál Evropa v Hodoníně očekával hejtmana Jihomoravského kraje Bohumila Šimka a jeho radní na poradě se starosty. Řešila se tu řada problémů. Hodonín velmi trápí například hustá kamionová doprava a pomohl by mu nejen velký obchvat, ale i vybudování dálnice D55, o které se teď znovu mluví. Zatímco ve Zlínském kraji je stavba spojnice mezi Olomoucí, Zlínem a Břeclaví dobře připravená a některé její části se začnou brzy stavět, Jihomoravský kraj je na tom podstatně hůř. Jak jistě všichni víme, středem města Hodonína v podstatě je provoz kamionu díky uzavření přechodu ve Strání je v podstatě skoro jednonásobný nebo dvounásobný. Takže já bych chtěl se zeptat, jak se vyvíjí tato problematika. Jihomoravský kraj samozřejmě už několikrát jedná z ŘSD, jako musím říct, že ta projektová příprava ŘSD jako není na takové úrovni, jako bychom si my představovali, a samozřejmě ty jednání neustále pokračují a věřím, že ŘSD veme tu část Jihomoravskou za svoje a tu 55 připraví projektově tak, jak bychom si my představovali. Hovořilo se také o kyjovské nemocnici, která i po výběrovém řízení stále nemá ředitele, nebo o záměru těžby štěrkopísku u Moravského písku. Obce, které jsou závislé na zásobování vodou z tamního podzemního zdroje, se tomuto záměru už léta brání. Hejtman Šimek se starosty setkal před rokem, kdy se jim v podstatě představil. Teď už mohli zástupci samospráv hodnotit jeho působení ve funkci. My jsme v loňském roce řekli, že bychom chtěli minimálně dvakrát ročně, bohužel loni na podzim byly volby do poslanecké sněmovny, takže jsme bohužel museli tady tohle odříct. Chtěli bychom minimálně dvakrát ročně se starosty jedna na toto téma, protože samozřejmě i ta zpětná vazba pro naši práci je důležitá. Naprosto jedinečná výstava probíhá ve Valašsko-Meziříčské galerii Kaple. V nainstalované truhlářské dílně vznikají přímo před očima návštěvníků originální dřevěné židle. Autorem návrhu je sochař Dominik Lang, nositel prestižní ceny Jindřicha Chalupeckého. Galerie Kaple ve Valašském Meziříčí se proměnila v truhlářskou dílnu. Renomovaný pražský sochař Dominik Lang vyměnil sochařská dláta za hoblík, kladívko, vrtačku či brusku. Ve spolupráci s týmem galeristů a místní stavební průmyslovkou realizuje umělec v prostorách galerie svou výstavu Daruji za odvoz – židle, která umí uspávat. Židle je to, čemu rozumíme všichni, ale možná ne všichni vědí nebo si uvědomí při užívání židle i ten proces, který je před tím užíváním a třeba i budoucnost té židle, která je potom, co ji momentálně používáme. Zároveň ta naše židle umožňuje ještě takový jako další proces, který je poetický nebo takový snový, a to je uspávání. Já jsem k té židli přidal takovou jako houpačku. Vymýšlel jsem co nejfunkčnější model, který zároveň třeba nenechává žádné otřesky. Využil jsem plný formát, vlastně kompletní formát těch desek, takže ta proporce židle vychází i z logiky té desky, která je zpracovaná, a přišlo mi jako podstatný ten proces, aby byl autentický. Takže ta finální podoba vznikala úplně tady na místě před několika dny, a paralelně s tím, kdy jsme řezali formáty nebo ty polotovary pro židly, tak paralelně jsme vlastně stavili to zázemí, tu iluzi té abstrahované dílny nebo pracoviště. První modely vyrobených židlí představil umělec veřejnosti na slavnostní vernisáži 11. dubna. Zahájení výstavy proběhlo velmi netradičně, formou vysílání Rádia Balkon. Jedná se o prezentaci díla Dominika Langa formou rádiového vysílání. Za rozhlasový mikrofon postupně usedl kurátor výstavy Lešek Vojáček, galeristka Pavlína Vašičková i samotný výtvarník Dominik Lang. V rámci té audice my se dozvíme nějaké informace o Dominikovi, a to takovou formou telefonátu, protože dva spíkři, kteří budou nejenom pouštět hudbu, tak budou vlastně i telefonovat známým kurátorům a kunzhistorikům na různá místa v České republice a ptát se na umění Dominika Langa. Dominik Lang se řadí mezi významné české výtvarníky. Od roku 2013 je nositelem ceny Jindřicha Chalupeckého. V témže roce se stal i osobností roku za nejvýraznější umělecký počin. Výrobu židlí dle jeho návrhu můžete v galerii sledovat až do 8. června. Po celou dobu výstavy, což jsou skoro dva měsíce,
se ty židle budou vyrábět a budou setrvávat v té galerii, takže tam bude ten počet narůstat. A my sami nevíme, zdali těch židlí nakonec bude 30 nebo 50, protože tady budou chodit pracovníci, tesaři nebo stolaři, kteří postupně budou ty židle vyrábět. A kolik jich bude a komu vlastně se ty židle předají, to je taky ještě malinko zahaleno tajemstvím. Věřím tomu, že těch židlí bude hodně a že pokud někdo projeví zájem, tak ty, co projeví zájem, budou všichni uspokojení. Galerie Kaple je otevřena v pracovní dny mimo pondělí od 9 do 17 hodin, o víkendu od 13 hodin. Sdružení pro rozvoj dopravní infrastruktury na Moravě uspořádalo setkání, na kterém projednávalo modernizaci tratí ve Zlínském kraji. Cílem bylo diskutovat o elektrizaci železnic. Ve čtvrtek 12. dubna proběhlo v Luhačovicích setkání na téma modernizace a elektrizace železničních tratí. Předmětem byly úseky mezi Otrokovicemi, Starým městem, Veselým nad Moravou, přes Kunovice a Uherský Brod až na Slovensko. Chtěli bychom tímto jednáním nastartovat nějakou pravidelnou komunikaci mezi železničáři a samosprávami, ale i veřejností, aby jsme věděli, že tato věc někdy nastane a že moderní vlak nám nebude jezdit jenom do Ostravy anebo do Prahy. Modernizace se má týkat nejen elektrizace vlaků, ale také rekonstrukcí stanic. Cílem je zrychlit a zjednodušit železniční dopravu. To vedení dálkových vlaků, dálkových rychlíků, rychlíků vyšší kvality z Prahy je právě problematické kvůli chybějící infrastruktuře, chybějící elektrizaci, takže i proto se snažíme za Zlínský kraj co nejvíce jaksi lobovat a tlačit na ministerstvu dopravy, abychom právě tyto velké stavby nějakým způsobem rozpohybovali. Komfort cestujících není jediným přínosem modernizace tratí. Určitě by velmi pomohla elektrifikace tratě i vzhledem už jaksi k těm prachovým emisím a vůbec ke znečištění životního prostředí. To by si myslím, že nám taky velmi výrazně pomohlo. Změny má na starost Ministerstvo dopravy a Správa železničních dopravních cest. Cílem setkání bylo informovat přítomné starosty o plánovaném projektu. Dlouhotrvající sucho oslabuje smrkové porosty a kůrovec tak mění krajinu k nepoznání. Nejhorší situace je na severní Moravě a ve Slezsku. Dlouhodobý nedostatek srážek a výkyvy teplot, tak se projevují změny klimatu, které řeší Středoevropané už několik let. Lidem zatím voda nechybí, ale lesům ano. Důsledky klimatických změn řeší všichni vlastníci a správci lesů. V loňském roce se vytěžilo 7x víc dřeva poškozeného suchem než před 20 lety. V rámci Moravskoslezského kraje a části Olomouckého kraje, týká se to i regionů dalších, jako je Zlínsko, Vysočina, tak nám dochází k tomu, že nás potkala klimatická změna. Spočívající zejména v tom, že dochází ke zvyšování průměrných teplot, úbytku srážek a následným oslabováním porostů všech různých dřevin. Ať je to smrk, ať je to borovice, ať jsou to duby, tak schnou nám dřeviny napříč celým tím spektrem těch druhů. Z tohoto důvodu dochází k tomu, že tyto dřeviny musíme odstraňovat, jsou napadány houbovým onemocněním právě z důvodu toho, že jsou oslabeny případně kůrovcem, který vlastně využívá toho oslabení těch stromů a je schopen je udolat. Takže z tohoto důvodu dochází k významnému úbytku lesů v rámci Moravskoslezského kraje. Nejhorší situace panuje na Vítkovsku, kde již vznikají obří holiny. Lesy podle odborníků chřadnou kvůli klimatickým změnám 5x rychleji, než by je lesníci za normálních podmínek stačili obnovovat. Tyhle stromy jsou z nárostu, z náletu, to znamená vznikly přirozeně a už v tomto věku začínají žloutnout, to znamená, jsou poškozeny zase Václavkou, to je v důsledku toho sucha. A zatím se nám nedaří tyto porosty dopěstovat díky tomu, že prostě odumřou. Už v tomto věku mladém odumřou a jak je vidět vzadu, ten porost, který tam stojí, je zhruba 30 let starý. Vypadá úplně stejně, ta žlutá barva čiší z toho porostu na první pohled. V poměru třeba s jinými dřevinami, máme tam jedli v tom rohu, tak ta je krásně zelená, tmavá, vypadá daleko lépe. Vždycky se ptám, proč je tomu tak a je to jednoduché. Ona má kořenový systém, který je srdčitý a šahá až metr do hloubky. Zatímco smrk maximálně 40 cm. Jo? A ta voda, která tady klesne pod tu úroveň, on už ty kořeny nikdy prostě nedonutí vyrůst do větší hloubky, aby si pro tu vodu šáhl. A naším cílem je vytvořit kultury a nárosty, které budou bohaté, to znamená, bude tam 5-6 druhů dřevin. Protože jestliže se stane cokoliv,
vždycky ten smíšený porost vydrží více než monokultura jakékoliv dřeviny. V případě, jak to tady zalesňujeme, tak viděli jste u cesty, máme tam porost buku, který se zase přirozeně doplnil borovicí, modřínem, břízou. Už tak jsou tam 4 dřeviny a je to 2 roky staré. Že jo? Takže takhle se to snažíme pomaličku dávat dohromady. Bohužel v lese všechno trvá velice dlouho. Problémy se suchem mají především smrky, které mají mělký kořenový systém. Oslabené stromy pak napadá brouk kůrovec nebo houba Václavka. Lesníci se nyní snaží změnit zejména druhotnou skladbu. Na místo smrků vysazují duby, břízy, modříny a další. Potíže s kůrovcem jsou také na Bruntálsku nebo v Oderských vrších, kde rozsáhlou lokalitu spravují Vojenské lesy a statky České republiky. Vojenské lesy a statky mají nejpostiženější divizi Lipník nad Bečvou, což je vojenský újezd Libavá, zhruba na výměře 25 000 hektarů. Je to nejpostiženější divize tady tou klimatickou změnou. Tuto klimatickou změnu považujeme za prvotní příčinou té situace. Situaci samozřejmě řešíme v maximální míře. V rámci vojenských lesů omezujeme těžby na ostatních organizačních jednotkách, kde jsme zastavili a už v podstatě druhý rok netěžíme úmyslné těžby a přesunujeme kapacity tady na tu oblast na výpomoc, takže jednak i technicko-hospodářské pracovníky, i dělnické profese přesunujeme a soustředíme se na včasné zpracování toho dříví a včasné zalesnění těch ploch tak, aby byly zalesněny vhodnými dřevinami. Jak se bude klimatická situace na území Severní Moravy vyvíjet dále, ukáží další roky. Lesníci mají ovšem připraveno více scénářů a počítají prakticky se vším. Pracujeme s několika variantami, chystáme se na variantu, kdy se počasí dostane opět do nějakého normálu a toho průměru, kdy bude chladnější léto, více srážek nebo alespoň průměrné množství srážek a potom by to množství kůrovcového dříví mohlo se snižovat. Pokud ale opravdu nastane klimatické podmínky tak jako v předchozích 2-3 letech a úhrn srážek bude nižší, průměrné teploty opět vyšší a bude tropické léto, tak pracujeme i s variantou a chystáme opatření na to, že ta situace může být výrazně horší. Pro televizi Fabex Marek Slavík a Ondřej Zamyška. Již za měsíc začne na brněnském výstavišti Festival Republika. Jeho součástí bude výstava Alfons Mucha 2 světy, která zkombinuje 2 protipóly tvorby tohoto světoznámého secesního malíře, slovanskou epopej a sbírku plakátů. Praha zapůjčí na Festival Republika z celého cyklu slovanské epopeje celkem 9 pláten. Na začátku to vypadalo složitě, ale poté, co vlastně jsme už měli zkušenosti z Japonska, z Tokia, tak vlastně ty veškeré problémy, které by mohly nastat s transportem nebo s vystavením, byly vlastně vyřešené a my jsme byli šťastní, že můžeme přistoupit k tomu, že slovanskou epopej právě v výročí v tomto roce, kdy slavíme 100 let Československa, může návštěvník zhlédnout právě v Brně. Prezentaci muchových pláten a plakátů společně na jedné výstavě dojde vůbec poprvé a bude to světový unikát. V pavilonu H, kde budou vystaveny, bude udržována teplota okolo 20 stupňů. Když se podíváme na dílo Alfonse Muchy, tak on měl opravdu 2 světy své tvorby. Jedna byla ta plakátová tvorba, kdy on tvořil, vlastně stal se celebritou přes plakáty, celosvětovou celebritou. A to bylo vlastně něco, co ho živilo, proslavilo. A do toho samozřejmě měl takové celoživotní poslání vytvořit takovou svoji misi životní, takové sdělení jako lidstvu tenkrát v jeho době, a to byla ta slovanská epopej. Kromě muchové výstavy zažijí návštěvníci festivalu i další světové premiéry v oblasti hudby, designu nebo audiovizuálních show. Jedna z těch věcí, na kterou jsme pyšní, je nová instalace Krištofa Kintery, protože Krištof v poslední době hodně zabudoval a je to vlastně dneska někdo, kdo na sebe automaticky strhává pozornost. Někdy před rokem se zrodila myšlenka uspořádat důstojnou připomínku z tého výročí vzniku Československa právě na brněnském výstavišti, které přivítalo první návštěvníky před 90 lety na výstavě Soudobé kultury k 10. výročí republiky. Dnes je to realita. Celý festival vyjde na něco více než 100 milionů korun. Město Brno do tohoto festivalu dá 50 milionů korun. 50 milionů dá Ministerstvo kultury a nějaké drobné jednotky milionů jsou od partnerů a od partnerských firm.
Festival Republika bude zahájen v sobotu 26. května a od tohoto data po celou dobu jeho konání až do 17. června bude z Orloje na náměstí Svobody vypadávat tato speciální kulička. To byla poslední tečka za dnešními regionálními zprávami. Jsme rádi, že jste se dívali, a pokud s námi zůstanete i nadále, budeme jedině rádi. Na viděnou.